Kuku, prosím. Vážně? Poudej, poudej. Ty to točíš. Jo. Poudej, prosím. Jo, jdem na to. 3, 2, 1, teď. Když jsi ve vězení a pak ho opustíš, tak seš propuštěný vězeň. Osvobozené hnutí! No ještě trošku... Svobodné hnutí! Ne, to pro mě ještě trošičku delší. Osvobodněné. Zují osvobozené hnutí. Točí. Láska, srdce. Zamilovanost. Přátelství. Zoufalá láska. Vyznání lásky. Láska. Jedno slovo. Je to jedno slovo, Kuku? Zamilovanost? Žádná láska. Závislost. Ne, zoufalství. Zoufalství, Kuku, zoufalství. Je to zoufalství, víš, je to zoufalství. Tak to nevyšlo. Tak je to psycho. Prostě psychoteror. Psychonec. Není. To mě nezajímá, nemám tak jo, tak jdeme. 3, 2, 1. No tak to těžké. Když se něco začíná tvořit, nějaký organismus, tak to Vývoj. začíná nějakým... Velký přes. Ne, je to jedna, máš třeba mozkový... Buňka. Tak, je to jedna... Buňka. Jo, a ta je opět... Zrod? No, ne? No, Zárodečná buňka. jo. Kuku si má namalovat na obličej zelenou barvou tělovou, obličejovou, nějaký obrázek a pod něj se podepsat. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Dom čeho soudila, že stačí knírek a pak se podepsat. Tak Dobře. na ten knírek. Co jsem podepsala? Dobře ty. A podpis. Takže Jenička měla za úkol přiložit do kamer. Jdeme si podívat, jak to vypadlo. Takže paráda, vidíme, jak nám to krásně Jenička dala do toho ohně, aby to chytlo. Takže my se podíváme, jak to udělat líp. Jani, jestli to chytne ještě, tak to bude taky div teda. Jak jsme se smáli? Já bych si chtěla ospravedlnit, že já jsem se bála, že mi to spálí ruce, protože když to takhle strčím, to přeci je hrozný nerozsudek. Tak, To točíš? točím to, no. Takže Kuku má nabrat ze záchodu lžičkou vodu a lžící vodu a odníst ji do dřezu. Tak uvidíme, jak se jí to povede. Je to skvělý nádobí, ale jenom to pak bude umývat. Kuku nabírá vodu. Ale musí tam zbyt nějaká voda. Kuku ji nese do dřezu. Kuku ji leje do dřezu. A Kuku získává gumíčka. Vypadá to divně, co? Ani ne. zaplatil. Můžu si dát. Ne.
Děláme zvuk. Nemám hlad. Mám větší. Je taková škoda, že nemůžu natočit i tu vůni prostě. Jeničko, a teďka řekni, co je tvůj komentář k aromaterapii. Počkej, já ti zavedu. Ta aromaterapie, co to jako je? Pořád nějaký kytičky, bylinky, lístečky, stromečky, pane bože, takový pořádný uzený smažený na cibulce je mnohem lepší než to, to vás opravdu uklidní. Kuku, šéf kuchař, kuku, potlesk, já nemůžu tleskat. Pělička. Šéf matláč. Míša. To je šéf vysypáč, to je šéf tlustých palačinek. Míša. Já jsem dělala tlustou palačinku. To je protlačovač. Jaký protlač? Co zní tak blbě protlačovač? Tak jo. To je jako první jako slovo, jo? Ježišmarja, to se mi nepovedlo. Bujon, ne, kostková polívka. Já. Krychlová. Kostka do polívky, já nevím. Polívka? To je polívka. Z kostky. Z kostek. Polívka. Polívka. Polévka.